Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je vojenský analytik, komentátor, pan Jaroslav Štefec. Pane Štefec, já vás vítám a přeji vám dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. My jsme se tady shodli na Svobodném rádiu a říkali jsme to už před prezidentskými volbami, že jakmile se dostane prezident Pavel jako na prezidentské funkci generál Pavel, takže to bude eskalovat vojenské, v podstatě vojenské záležitosti. No a ještě nebyla inaugurace a ve sněmovně se už probírá, v první čtení to bylo nový mobilizační zákon. V podstatě to dávalo zapravdu nám. Víte už o tom, co se tam má změnit v tom mobilizačním zákonu, nebo co to má, jaký to má význam vůbec změnit mobilizační zákon, který jsme tady měli, když nemáme pravidelnou armádu? No, ono, takhle, samozřejmě, na rovinu, ten zákon je třeba změnit, a v mnoha ohledech on byl relativně zastaralý, takže bylo dobrého, je dobré ho nějakým způsobem, jak bych tak řekl, zmodernizovat. Ale on to není jenom tehle zákon, je tam vlastně, jsou tam změny celkem ve třech zákonech plus dalších navazujících zákonech, které s nimi souvisejí. Je to jak zákon o armádě České republiky, je tam zákon o zřizování státních úřadů a je to samozřejmě i ten zákon o obraně České republiky. Takže oni se tady vlastně mění tři zákony a jak se říká, ďábel spočívá v detailu, některé ty změny nejsou právě optimální a z mého pohledu, ale úplně nejhorší změna, která tady je, nebo takovým největším problémem, který já vidím tady v celé té oblasti legislativy kolem toho vlastně té obrany schopnosti České republiky a bezpečnosti České republiky, je úplně jiný zákon, ne tento mobilizační, ale je to zákon o zřizování státních úřadů, který umožňuje premiérovi zřídit pozici poradce poradce pro bezpečnost, jo, pro státní bezpečnost. V podstatě to je asi takový ten největší problém, který já v tom vidím. Vysvětlete nám to. No, takhle, ono, když já jsem samozřejmě viděl všechny návrhy, které tam jsou, včetně návrhů změn a všech souvisejících dopadů, které to má do těch jednotlivých znění zákonů, a tam vlastně narazíte na základní problém toho, že v podstatě stát jako vláda se tím, že zřizuje pozici poradce pro státní bezpečnost, pro národní bezpečnost, nikoliv pro státní bezpečnost, to se omlouvám, pro národní bezpečnost, tak se snaží vlastně odstrčit od sebe zodpovědnost za kroky, které provádí. Aha. A to je ten největší problém, který tady vlastně je. Je to vlastně zákon o zřízení ministerstev a jiných úředních ústředních orgánů státní správy České republiky. A ten návrh, který tam oni předkládají jako vláda, je velmi problematický, zejména v tom, že vlastně vytváří pozici pro pozici, která z hlediska kompetencí má jakoby kompetence obrovské, ale odpovědnost, vlastně o té vytvoření pozice bílého koně, na kterého lze téměř všechno hodit, protože oni jednají jak na úrovni ministerstev jedná předseda bezpečnostní radě státu, ten poradce má právo zasahovat do chodu vlastně i soukromých firem, má právo jednat v zahraničí, ale zodpovídá se premiérovi a jmenuje ho premiér a odvolává ho, jmenuje ho vláda na návrh premiéra a odvolává ho vláda na návrh premiéra. Takže když se něco vysype takzvaně, abych to řekl slušně, tak vlastně vláda řekne, my nic, za to můžeme poradce pro národní bezpečnost, my ho odvoláme a budeme ho tady 20 let soudit, pak ho osvobodíme a dáme mu 5 milionů odškodný.
Asi takhle. Takže z mého pohledu tohle je velmi problematické. Pak tam jsou samozřejmě konkrétní body v tom zákoně o obranné schopnosti České republiky, které z mého pohledu jsou sporné v tom titulu, že v podstatě otvírají vládě, pokud se jí podaří prosadit změnu ústavy, tak jak se o to v současné době snaží, a ono se jí to podaří, protože existuje už v současné době dostatek přeběhlíků, zejména z SPD, jak z SPD, tak z ANO, kteří budou ochotní s tou vládou hlasovat, a dojde ke změně vlastně, že vláda bude moci vysílat dle vlastní úvahy armádu nebo vojáky až na 60 dnů mimo území České republiky, případně ty vojáky cizí pozvat na dobu až do 60 dnů na území České republiky, v případě, že tedy uzná za vhodné, že by tady měli působit. A jsou tam samozřejmě i řešeny i takové věci, jako objevují se tam nové definice, třeba roztržením dvou vět nebo dvou paragrafů, dvou bodů jednoho paragrafu, vytvoření těchto dvou bodů z jednoho, to najednou získává úplně jiný smysl a vlastně otvírá to cestu na vysílání, víceméně neomezené vysílání vojáků do zahraničí České armády. A to jsou takové drobné detaily, kterých by si asi poslanci měli všimnout, zejména opoziční, a žádat tvrdě po vládě, aby je vysvětlil. Já teda, vy jste hovořil o těch přeběhlících, já vím o několika přeběhlících z ANO, vím o jednom poslanci SPD, nebudu ho jmenovat, který lavíruje, ale ti ostatní, pokud mám já informace, tak ty jsou jako pevní. Ale předpokládá se, že po neúspěchu Andreje Babiše v prezidentských volbách se mu ANO rozpadne, a dokonce se jako nevylučuje, že ti přeběhlíci z ANO, aby si zachovali ty své naděje na příští zvolení, tak budou, protože víme, že se bude měnit volební zákon, bude korespondenční hlasování a tak dále, takže by mohli dostat tu ústavní většinu, ale myslím si, že z řady SPD to jako moc nehrozí. No, já bych SPD zase až tak moc nehájil, protože určitě tam někteří lidé s tím také koketují, protože jako já chápu, že být většině v opozici je pro SPD celkem výhodné, protože nemáte žádnou zodpovědnost, máte svých kala hlasů, dostanete za to příslušný obolus, je to svým způsobem podnikání. Ale a nenesete zodpovědnost za kroky vládní. Ale na druhou stranu, já si myslím, že ANO se nerozpadne. Možná tam dojde k nějaké obrodě, což je dost pravděpodobné. To určitě, ale nepředpokládám, že se rozpadne, protože podle mého názoru, ačkoliv to může na první pohled vypadat možná trochu paradoxně, a novináři rozhodně to popisují jako porážku Andreje Babiše. Z mého pohledu Andrej Babiš významně posílil těmito volbami. I když to tak vypadat nemusí, samozřejmě prohrál v prezidentských volbách, ale myslím si, že spousta lidí bude zklamána z toho, co se bude dít v následujícím zhruba půl roce do podzimu. Uvidíme, já z toho mám taky obavy. Pane Štefec, jak se projevuje ta změna mobilizačního zákona vzhledem k našim obyvatelům, a nebude se taky měnit branný zákon? Ale ten mobilizace je popisována samozřejmě tady v tomto zákoně o obraně České republiky a o armádě České republiky, tam jsou popisovány, to není jako mobilizační zákon, sám o sobě neexistuje. Je to součást těchto tak. zákonů, o kterých jsem mluvil. Ale je to otázka, jakým způsobem je nastavena samozřejmě mobilizace. Víte, tady nejde ani o ten zákon. Ten zákon je sekundární záležitost. Primární záležitostí je směrování České republiky, které nastavuje stávající vláda. A to je problém. Nikoli v zákonu jako takovém, protože ten zákon samozřejmě, jak už jsem říkal, bylo potřeba nějakým způsobem modernizovat, protože on vycházel ze starých postupů, kdy tam nebyla zvažována možnost vlastně doručování do datových schránek, existence informačního systému státní správy a podobně.
pocházel vlastně z první poloviny 90. let. Takže toto všechno samozřejmě tam je do toho integrováno, ale jak říkám, problém je v tom, že v některých bodech se objevuje to směřování státní správy vlastně státní správy, té jsou stávající vlády, která vlastně jí jakoby otvírá cestu k tomu, aby mohla vstoupit do případného válečného konfliktu, aniž by k tomu potřebovala třeba souhlas sněmovny a podobně. Ano, to vím. A oni právě tam už si přijali a teďka to jako legalizují, to, že můžou vysílat vojáky bez souhlasu sněmovny a bez souhlasu sněmovny. To je ta změna ústavního zákona. Ano. No a já teda nevím, jestli se jim to podaří. Chci doufat. Já jsem přesvědčen, že ano. Podle informací, které mám k dispozici, jim chybí možná jeden, možná dva lidi. A nevěřím tomu, že by se tam nenašel někdo úplatný. Tak těch úplatných tam bude asi víc, to je jasné. No. Já jsem proto slyšel dokonce o tom, že ta koalice na ten ústavní pořádek už má domluveno asi 12 poslanců z ANO, který jim na to kývli. Ale nevím, jestli je to pravda. Zatím jsem to slyšel jenom takový drby. No, já vím, některá jména znám samozřejmě také, ale vím, že jsou ochotní hlasovat. Mm-hmm. No, jakmile budou mít ústavní většinu, no tak potom je tady s námi už konec, to už si budou dělat úplně všecko. No, ono je otázka, co všechno si můžou dovolit, protože zas tak úplně všechno si dovolit nemůžou. A já nepředpokládám, že ono všechno má své meze, zvláště v situaci, kdy bude opravdu ekonomika poměrně dost na tom špatně České republiky a kdy bude potřeba nějakým způsobem vlastně reagovat na tu situaci a lidi budou naštvaní a v této situaci ještě vytvářet podmínky nebo nějaký takový tlak na to, aby se začalo mobilizovat násilně a podobně. No, Češi na to nejsou nastavení. A já si myslím, že tady opravdu ten odpor se může velmi výrazně jako objevit, protože konec konců ministerstvo vnitra vydalo tu svoji slavnou zprávu, ve které píše, že tady existuje velmi riziková velká skupina lidí, kteří, oni nejsou definovaní, jo, ale sledují ty protistátní weby a takovéhle věci a jsou náchylní naslouchat vlastně těm fejkům různým a podobně. To není pravda, jo? Oni vědí, že tady je obrovská skupina lidí. Tu obrovskou skupinu lidí, tam ten obrys, to je zhruba ta parta, která volila pana Babiše. Jo? Čili to je obrovská parta lidí, která je naštvaná na tu vládu a bude se a to je hodně lidí, a bude v případě, že tady opravdu bude nějaký obrovský problém ekonomický, že armáda že se nás budou teda snažit natlačit do války, vyhlašovat různý mimořádný stavy, válečný stavy, vyhlašovat válku někomu, vyhlašovat mobilizaci. Teď by to mělo být jednodušší o něco podle toho zákona, ta mobilizace, ale zas tak úplně jednoduchý to není. Tak vlastně můžou čekat spouru. A je otázka, co se stane potom. Jo? Hmm. Jestli se bude zasahovat násilně, jestli dojde ke střelbám do lidí a podobně. Může a nemusí, podotýkám. Ale tohle nemá už s demokracií nic společného. No nemá. Já právě lidi, kteří volili Babiše, a přiznám se, že já ve druhém kole jsem Babiše volil taky, já jsem to prezentoval dopředu a jel jsem kvůli tomu velkou dálku, takže jsme ho volili právě proto, že jsme nechtěli, aby Česká republika, nedej bože, se ještě více angažovala v té válce na té Ukrajině, protože tam už to všichni vědí, jak od Pavla ty voliči, tak od Babiše vědí, že na Ukrajině neválčí Ruská federace s Ukrajinou, ale Ruská federace se Spojenými státy a NATO. Teď to je úplně běžné. A právě
proto jsme volili Babiše, protože on říká, že by do války v podstatě nechtěl jít jako prezident, že by to nemusel podepsat. Pane Štefec, máme se obávat toho, že teď má tato vláda sněmovnu ovládá, senát ovládá, prezidenta má. Máme se obávat toho, že to napětí se bude z naší strany eskalovat, protože já už jsem slyšel nějaké další sankce a já nevím, co ještě, aby to mohlo dojít až do toho, že se opravdu zapojíme do války. A třeba na rozkaz Bruselu nebo NATO, já nevím, nehrozí tak to? Brusel do toho nemá co mluvit. V podstatě Brusel je odbytá veličina. Takové ty řeči o, jakmile začaly řeči o nějakém měkké síle, že Evropská unie představuje měkkou sílu, tak bylo zcela jasné, že Evropská unie nepředstavuje nic, protože můžu mluvit o míru teprve v momentě, kdy jsem připravený válčit a vlastně ani Evropská unie a de facto ani evropská část NATO a oni v podstatě ani Američani nejsou připraveni válčit s Ruskem a s Čínou. Protože jestliže řeknu dobře, bude se skutečně válčit s Ruskem a dojde tam k napadení ruského území naprosto regulérně, tak tady existuje dohoda mezi Ruskem a Čínou o vzájemné vojenské pomoci v případě napadení. Ano, tohle není regulérní válka. Rusko nebylo napadeno a Čína prostě čeká. Mm-hmm. Ale v případě, že by tam skutečně došlo k napadení ze strany, ono tady nedojde k napadení ze strany NATO. To je právě taková, Spojené státy si zřídili, kromě toho nového paktu anglofonních zemí, tak si zřídili i novou instituci, která oficiálně není nějak zakotvená, nějak zatím zásadně jakoby etablovaná, ale říká se tomu Kyjevský pakt, ano, nebo Kyjevská dohoda. A na tu navazuje dohoda Stalinu o zbraních a vyzbrojování a tak dále. A je zajímavé, že zatímco v Kyjevském paktu jsou spolupodepsaná Británie, tak v Talinském paktu není. A to je trošičku, to je zajímavé, to, ono to je totiž na delší výklad, tohle nechci tady dělat přednášku, ale podstatné je, že tady vznikla takzvaná skupina, já tomu říkám užitečných idiotů, kam patří Polsko, Česká republika, Slovensko, pobaltský státy, ty mini státečky tam, teda bych byl přesný, jo, to znamená Litva, Lotyšsko a tak dále. A přihlásila se k tomu i Velká Británie, ale ta se drží v pozadí. Ona spoustu věcí iniciuje a spoustu věcí podpichuje, ale drží se v pozadí formálně a nastrkuje Spojené státy raději. Takže tahle ta parta vlastně v případě, že by se Polsko je strašně natěšený na to, až vletí na západní Ukrajinu. Ano, právě. Protože oni by rádi obsadili. Ale a vlastně tím, že by tam vstoupili, i kdyby došlo k nějakým bojům, protože tady jde, základní problém je Oděsa dneska. Jo, samozřejmě je tam i Rumunsko, jo. Ale tam zase stojí mezi tím, stojí Moldávie, že jo, tam mezi Rumunskem a Ukrajinou. A takže tady jde především o to, tu oblast Oděsy a o přístup k moři. Protože v momentě, kdyby se Rusové rozhodli a zavřeli to celé, což se velmi pravděpodobně stane, tak vlastně ta evropská část Ukrajiny zůstane, nebo ta k západu směřující část Ukrajiny, což je spíš takový to, oni to jsou napůl Poláci, když si vemete, ve Lvově se od letoška zavádí jako druhý cizí jazyk polština. Ano. Takže oni se v podstatě chystají na to, že tam bude obrovský polský vliv. De facto byla nějaká dohoda už dokonce mezi Zelenským a Dudou, že Ukrajina se stane federální součástí nebo nějakou konfederací s Polskem vytvoří. Pardon. Ale to je obrovský problém, protože tady jste právě jakoby na hraně toho potenciální srážky s Ruskem. A v momentě samozřejmě, když tam tyhle ty země stoupí, ale ne pod hlavičkou NATO do té války,
tak vlastně Spojené státy, respektive vedení na to řekne, to není náš problém, tady to si dohodli oni, jo, a my s tím nemáme nic společného. A samozřejmě, ale ti, kteří do toho vstoupí a budou dostatečně blízko, Británie má totiž jednu obrovskou výhodu. Pokud by tady došlo k nějakým odvetným krokům ze strany Ruska, jakýmkoliv, včetně jaderných, tak by byly používané zbraně na taktické jaderné úrovni. A Británie je spolehlivě mimo dosah těchto systémů. Čili ona si může dovolit být členem tady tohoto spolku a vytvářet tam zdání, že i západní Evropa se na tom účastní a západní země na to. Ale pokud nedojde k vypuštění strategických jaderných zbraní, tak ta Británie by stála mimo. A v podstatě veškeré problémy, které by vznikly z hlediska použití těchto zbraní, by se týkaly bývalé východní Evropy, to znamená takzvaných poražených států, což vlastně my jsme se de facto, je to zajímavé, ale z hlediska válečných úspěchů a neúspěchů, my jsme prohráli studenou válku a dneska stojíme bok po boku s Německem, které bylo poražené ve druhé světové válce, existuje tam nějaký vázací akt, něco, čemu se takto říká, a já ho osobně považuji za reálný. A myslím si, že vlastně my dneska, a Německo si to uvědomuje do značné míry, stojíme bok po boku poraženého Německa jako další poražené státy, protože oni nás tak berou. A jako exploatovaná kolonie samozřejmě ekonomicky nás sice využívají německé firmy, ale obrovský profit prostřednictvím hedge fondů a dalších z toho mají Spojené státy. Vemte si, kdo vlastní vlastně těch 30% ČEZu. A Fialova vláda naprosto otevřeně říká, že chce prodat taky, že uvažuje o prodeji. Oni sice o tom mluví velmi zastřeně, mluví se o tom, že by se prodal Prazdroj a takovéhle věci, ale podle mého názoru bude tady velmi rychle se otevře overtonovo okno i ve věci třeba prodeje další části ČEZu. Ano, Prazdroj už je prodaný, to se jednalo Budvar. Bych tě, ale pane Štefec, to mě zajímá ten kyjevský protokol, kyjevská dohoda. Můžete nám trochu, a naše posluchači se na to ptali taky už, nějak našich hostů a nevěděli o tom, vysvětlete nám, udělejte takovou krátkou přednášku, co se tam jednalo v tom kyjevské dohodě a talinské dohodě. Tak v Kyjevské dohodě se jednalo v první řadě o vytvoření skupiny států, které v případě, že Ukrajina požádá opravdu o vojenskou pomoc, tak budou ochotné vytvořit bojové uskupení, které bude hájit území západní Ukrajiny před vstupem ruských vojsk, to znamená vytvoří hráz ruským tankům, valícím se, já nevím z jakého důvodu, no ale dobře, do Evropy. Jo, aby bránili, teda budou tam bránit demokracii a tak dále, jo, a pravdu a lásku a podobně. No, ale samozřejmě je to velmi stručně řečeno, tady nejde o to udělat nějakou přednášku, ale jde o to, že se vytvoří bojová skupina mimo NATO, která v případě, že Polsko zatroubí na válečnou polnici, Spojené státy jim to odkývají, tak vyrazí obsadit západní Ukrajinu. Kterých států se to týká? Prosím? Kterých států se to týká? Já už jsem je tady jmenoval. Je to Polsko, pobaltské státy, Rumunsko, Slovensko, Česká republika a Británie. Ale jsem si téměř jist, že Británie bude pěkně zůstávat v pozadí a bude to tam maximálně postrkovat, jako obvykle. No to je teda pěkné, protože teď, když to tak poslouchám, tak oni budou křičet, to není útok NATO, to je útok nějakých států, který jdou mimo struktury NATO, takže tady nemáme jediný, nebo nemáte jediný důvod, abyste zautočil na ty státy NATO z té západní Evropy, takže ano. To, co jsme se obávali, tady jsme to říkali už na rádiu, že pokud by vznikla další velká válka, na kterou nás upozorňoval náčelník generálního štábu Řehka, že se musíme připravit na velkou válku, tak v podstatě se bude odehrávat na tomto našem území střední a východní Evropy. Mm-hmm. Tak to je docela pěkné. Jak myslíte si, že takhle, teďka jsem četl, že na našem mainstreamu, prosím na Seznam zprávách,
že obrana, jak se to tam teďka bojuje na Ukrajině kolo toho Bachmutu, takže v podstatě se tam už brání z posledních sil. Pravděpodobně Bachmut padne. Jak se podle vás, pane Štefec, vyvíjí ta válka mezi Ruskem a Ukrajinou, tak to je oficiálně řečeno, a nakolik se to blíží k tomu hraničnímu bodu, kdy tyto státy budou muset vyslat nějakou bojovou jednotku na požádání Zelenského na Ukrajinu. On už o tom mluvil, Zelenský. Tak oni de facto už, ti vojáci tam jsou, ono to už je vidět. Víte, co je zajímavé? Předevčírem vyšel zajímavý materiál v tureckých médiích, shodou okolností den před tím obrovským zemětřesením, který popisuje, je to formálně tam vedené jako informace z prostředí Mosadu a jsou tam konkrétně, a je to skutečně reálně v tom Turecku to vyšlo, já jsem si to ověřoval, na Mosad jsem nepsal zatím, jo, nevím, jestli by mi odpověděli, ale každopádně je to nesmírně zajímavý materiál a ten tam ukazuje ještě v souvislosti s další věcí, o které se zmíním, o jednu zajímavou okolnost. Ukrajinci mají přibližně desetinásobné ztráty oproti Rusku. A to jak v živé síle, tak v technice. Od 5 až 10násobné ztráty. Mají obrovské problémy logistické. Na jednu stranu, a já nevím, jestli jste viděl, běželo to na internetu a shodou okolností já toho kluka znám, který hovořil o té reálné situaci na Ukrajině, kde byl jako instruktor dvakrát. Ano, drahá Ukrajina. Prosím? Bylo to název Drahá Ukrajina. Ano, pojďme si promluvit, Drahá Ukrajino. Ano. Já toho kluka znám, je to seriózní, není to žádný fake, on tam skutečně dvakrát byl a vrátil se v naprostém šoku. Pokaždý. A řekl, že už ho tam nikdo nedostane. A to je reálná situace. A samozřejmě je tady jedna věc, která ukazuje na to, že i ty informace, které vyšly v tom tureckém tisku, jsou skutečné. Ukrajina se rozhodla, kromě teda boje s korupcí, takzvanou, kterou provádí na nátlak Američanů, protože už všichni vidí, jak strašlivě se tam krade. Hmm. Ono se tam kradlo i před tou válkou a není nejmenší důvod, proč by se to změnilo teď. Jo, to znamená, ta válka ty problémy jenom prohloubí. Ona je neodstraní. Zvlášť, když se to neřeší a všetci kradou, že jo? Takže tam to jede opravdu ve velkým. A takže ty teď jednak zavedli tvrdé zákony proti korupci, údajně, tedy boj s korupcí, odvolali a neodvolali ministra obrany a tak dále. Ano. Protože on přeci jen má velkou moc a má hlavně obrovskou podporu Američanů. Ale co je podstatné, zavedli drakonické tresty, takzvaně drakonické, za dezerce, za neuposlechnutí rozkazu a podobně. To znamená, oni vidí, že se jim hroutí i ta morálka těch vojáků, protože ti vojáci v podstatě vidí, že jsou obrovské problémy v zázemí, vidí, že jsou obrovské problémy i na té frontě a nechce se jim, přestává se jim chtít umírat za něco, čemu podle mého názoru zdaleka ne všichni tak věří, jako ve velkou Ukrajinu a v to, že Ukrajina vznikla už před vlastně 40 000 lety na území Ukrajiny a tak dále. Jo? Takže to jsou věci, které reálně v současné době vytváří takový obrys situace na Ukrajině, že ta Ukrajina je de facto před zhroucením. Bez ohledu na obrovské a násilné odvody, ke kterým tam dochází, a bez ohledu na to, že Západ tam rve neskutečné množství zbraní. To je právě ten problém té talinské skupiny, o které jsem mluvil. Zatímco ta skupina nebo ten pakt z Kyjeva, to je záležitost vojenská a vytváření vojenských uskupení, tak ta talinská dohoda je o zásobování Ukrajiny zbraněmi. Jo? Ano. To znamená dodávky tanků, těžké techniky, dělostřelectva a podobně, v čemž Česká republika stojí hrdě na jednom z čelních míst. My se intenzivně odzbrojujeme, abychom mohli na tu Ukrajinu tedy jako zářit jako jední z
nejlepších dodavatelů zbraní a techniky na Ukrajinu a přitom naše armáda v podstatě nemá s čím bojovat. Ale já jsem četl teďka nedávno, teďka myslím, že to vyšlo na Financial Times, Evropa se odzbrojila. Protože se nejedná jenom o nás, jedná se, a říkám, bylo to z anglického Financial Times, takže Evropa se v podstatě ozbrojila, takže teďka, což přivítali, velice přivítali americké koncerny zbrojařské, protože ta Evropa se bude muset zadlužit a bude muset nakupovat především od Američanů nové zbraňové systémy, které cpe na Ukrajinu. No ono, tady je jeden základní problém, jo, protože Evropa se odzbrojila. Co je Evropa? Evropa je NATO, že jo? 90% zemí Evropy je v NATO. A dneska už vlastně s tím Finskem a Švédskem, a tam ale Turecko jim to pořád blokuje, že jo? I když ono mezi námi, jestli to Turecko blokuje nebo neblokuje, z tohohle pohledu tam existuje sice jednohlasnost, ale podle Severoatlantické smlouvy, oni to postupně jednotlivé země ratifikují vstup. Tam to znamená jedinou věc, že Turecko prostě, když to neratifikuje, tak nebude povinné, nebo ono ani povinné ne, ale prostě Švédsko a Finsko pro ně nebudou existovat jako spojenci. Mm-hmm. Jo? To znamená, že sice pro ostatní země budou spojenecký, ale pro Turecko nebudou. Takhle to je postavené ve smlouvě Severoatlantické. A oni se můžou cítit členy NATO. Ovšem otázka je, jak to na ně dopadne, jak oni sami to budou pociťovat, protože u nás hlavním úkolem NATO, tady ve východních zemích, jako je Česká republika, Slovensko a podobně, bylo odzbrojit nás. To znamená snížit na minimum počty lidí a počty techniky. Protože Česká republika z hlediska existuje něco, čemu se říká Vídeňské dohody, kde se nějakým způsobem, Helsinek, kde se nějakým způsobem na jejich základě se stanovily počty techniky a vojáků, které konkrétní země potřebují ke své obraně. Bylo to za minulého režimu, to znamená, bylo to ještě v době, kdy existovala Varšavská smlouva a Severoatlantický pakt. A tehdy velmi chytří lidé, protože dneska ty lidi vymizeli, který to umí, tehdy chytří lidé spočítali, jak velké armády potřebují tyto země, tehdy ještě Československo samozřejmě a podobně, k tomu, aby se mohli smysluplně bránit, aby vytvořili odstračující sílu na svém území. My jsme dneska z hlediska počtu reálné bojové techniky a podobně vůči těm počtům, které bychom měli mít, abychom byli schopni se bránit, zhruba na desetině až dvacetině. Čili my jsme naprosto bezbraní a nejsme sami, vlastně východní státy takhle dopadly všechny, dopadlo tak i Německo svým způsobem. A to nedoženete za pár dní. Podstatné je to, že dneska, kdyby se začalo mobilizovat skutečně, tak nemáte ty brance čím vybavit, kam je svést, kde je cvičit, kým je cvičit. A mě tam fascinuje jedna zásadní věc v tom zákoně. Tam je napsáno, bylo tam původně, že minimální výcvik u vojáků v záloze, kteří jsou. Problém je v tom, že v momentě, kdy se stanete brancem, jste vojákem v záloze, jo, kdy projdete jako odvodem. Ano. Takže jste voják v záloze a vojáka v záloze můžou povolat a po výcviku, který je podle zákona kratší než 3 týdny, ho můžou poslat na frontu. Což je naprosto šílený, protože minimální výcvik pro přežití vojáka je 5,5 roku. Minimálně. Aby ten voják získal základní dovednosti, které mu umožní na té frontě přežít. A Rusové mimochodem to velmi přesně dodrželi, protože oni vlastně odvedli skupinu, ta skupina mobilizovaných v rámci té částečné mobilizace, jak říkají, tak prošla v naprosté většině 5,5ročním výcvikem. Ano, ano. Na tu frontu se dostali pouze ti lidé, kteří měli základní výcvik, prošli armádou a procházeli nějakým výcvikem. Ti se tam dostali dřív, jo? Ale ti, co neprošli tím výcvikem základním a byli mobilizováni, prošli půlroční přípravou prakticky. A teprve teď se budou dostávat na to bojiště. A ono to souvisí s tou
jak se vlastně očekává s tou očekávanou ruskou ofenzívou, ano, ke které určitě dojde v nejbližších dnech, podle mého názoru. Oni už to už přiznávají i Ukrajinci, i ukrajinské strana to přiznává. Ale když jste mluvil o té korupci, to je zajímavé. Ukrajina potřebuje strašný peníze na to, aby vedla válku, potřebuje spoustu zbraní, spojí to tam celý Západ a přitom ta korupce tam je, zaprvé je těm mezinárodní organizací, co to sleduje, zařazena na 147. místo, to znamená někdy mezi asijské rozvojové země, co se týče korupce. No a teďka jsem se... V Ázii určitě ne, protože v Ázii se za takovouhle korupci se popravuje. Takže tam to nebude takhle. To spíš ty některý africký stát. Africký a podobně. Jasně. Africký, ale je na 147. místě. A teď si představte, že jsem se dneska dočetl, že zatímco oni tam nemají peníze na náboje, oni si stěžují vojáci, že nedostávají dost munice, tak poslanci si kupují té ukrajinské té sněmovny, nebo jak se to jmenuje, tak si kupují drahá auta. A pro nejenom pro sebe, ale i pro své příbuzné. No je to skorumpovaný stát, to je neskutečně. Mimochodem Česká republika je na 41. místě, byli jsme 8. No já vím, protože u nás ta korupce je obrovská. V té armádě, já to znám velmi podrobně, celý ten systém korupční kolem armády. A já kdysi dávno se mě pan Babiš zeptal v souvislosti s tím, když jsem hlasitě protestoval proti nákupu českých pasivních radarů za ceny, které byly zhruba třikrát vyšší než cena, za kterou to koupilo NATO, než cena, za kterou to koupil Vietnam, Omán a další země. My jsme to nakupovali jako česká armáda třikrát dráž. A to ještě navíc za situace existence smlouvy, že česká armáda bude mít, protože spolufinancovala vývoj, že bude mít tady z těch prodejů nějaké peníze. Ale neměla. Nikdy. Jo. Takže vtip je, protože to neuplatnila ten požadavek. Takže vtip je tady v tom, že u nás to funguje podobně, akorát musíte vědět, jak to funguje, což já vím. A když se mě pan Babiš kdysi dávno v souvislosti s těmi věrami, což Věra ND, což je tento systém, ano, já vím, ptal, jestli ta otázka byla asi tak, to mě chcete říct, že na to ministerstvu všichni kradou? Já jsem říkal, ne, pane premiére, všichni ne. Ano. Čímž neočerňuji ministerstvo, protože já vím, jak ten systém funguje, kdo v tom je zapojený v rámci generálního štábu, kdo v tom je zapojený v rámci ministerstva, vím, že jak ten systém vzniknul a podobně. Takže to jsou věci, které jsou v současné době jednoznačně problematické nejen pro armádu ukrajinskou, ale i pro armádu České republiky a já se domnívám, že spousta firem už se jenom třepe na peníze, které tady v tom obrovské peníze, které v tom potečou, protože my se tímto stáváme součástí vojensko-průmyslového komplexu zemí NATO, který je obecně velice známý svou skorumpovaností a vysokými cenami, které neodpovídají kvalitě těch výrobků často. Viz ty super výkonné a super efektivní obrněné transportéry Puma, které Němcům nedojezdili, ani jeden jim nedojel ani základní zkoušky. Tak ono se to taky povedlo s těma pandurama, že jo? To jsou taky... Pandury jsou operetní vozidla z hlediska válečného nasazení, protože do toho se trefí kde kdo, to je tak obrovský, že to skutečně je, to přitahuje rakety. Jo? A to je jedna věc. A druhá věc, z mého pohledu, jsou ideální pro ostrahu hranic. Takže oni možná svoje místo najdou, protože pokud bychom měli bránit hranice jako Česká republika svoje a nevyjíždět s nima někde do války, tak tyhle ty pandury jsou na to výborný. Ale jako bojový prostředek je to neskutečný. Viděl jsem simulaci srážky praporu BVP dvojek a praporu právě těch pandurů. No, nedopadlo to pro pandury dobře. BVP dvojky úplně dosekaly. Zeptám se na věc velmi důležitou, my jsme od ní ustoupili. Pan
generál Pavel ve svém předvolebním mítingu někde, nebo on v podstatě dělal volební kampaň, si dělal 3 roky, tak jsem slyšel, a on to teda popíral, ale já to slyšel a viděl, že to říká na vlastní ústa, že by nevylučoval vyslání české armády na Ukrajinu jako na obranu humanitárních konvojů. Já jsem viděl video, a nevím, jestli to bylo fejkové video, jak tam bylo nějaká humanitární konvoj z Polska, a když se to otevřelo, tak to bylo plný zbraní. Ale pane Štefec, neznamenalo by to, jestli to myslel vážně pan už dneska budoucí prezident, to jsme ho od 9. března, tak nebude to znamenat, že tím pádem by se naši vojáci dostali přímo do válečné vřavy? Že by to byla přímá účast? Tam totiž je jedna zásadní věc. Pokud chcete někam posílat, a my to máme i ve smlouvě v Severoatlantické, je to i v chartě, a ta se opírá o chartu OSN. Pokud vysíláte někam vojska do zahraničí, mělo by to být s mandátem Rady OSN. A mělo by to být, když už to je v rámci NATO, takhle, když to je mimo NATO, tak jednoznačně v rámci mandátu OSN. To znamená, že pokud by Polsko chtělo vletět na Ukrajinu z humanitárních důvodů, v doprovodu armád severoatlantické, teda toho Kyjevského paktu, o kterých jsem mluvil, ano, tak by to znamenalo, že by museli mít požehnání Rady OSN, Rady bezpečnosti, a muselo by tam být vlastně i to razítko toho OSN, Organizace spojených národů, protože v opačném případě jednají v rozporu s chartou OSN, z toho pohledu se dopouštějí v podstatě válečného zločinu agrese. A já nevím, co by se v takovém případě stalo, asi by... Pokud by tam byl nějaký žalobce, tak je to na trestní stíhání u Mezinárodního soudního dvora. A případně tedy je to na, pokud budou poraženi, což se dá očekávat reálně, tak je to na, potom na nějaké vedení trestního stíhání ve stylu soudu, poválečného soudu, který byl veden v Norimberku, že jo? Takže asi tak, čili z mého pohledu, pokud by tam vstoupily Polska, vlastně ta vojska na tu západní Ukrajinu, vojska tady toho Kyjevského paktu, tak by to byl vstup, který by byl skutečně v rozporu s chartou OSN a bylo by to skutečně akt agrese v tomto smyslu. Pane Štefec, ale teď Spojené státy napadly Irák bez pověření Rady bezpečnosti OSN taky. A nic se neděje. Oni můžou. No, právě proto přeci byl, já nevím kde, někde v asijském státě, teďka nevím, v Malajzii, George Bush byl tam odsouzen v nepřítomnosti právě proto k trestu smrti. A bylo zajímavé, že on ten soud, to bylo veřejný, to bylo proběhlo v té Malajzii v televizi, kde právě oni tvrdili, že tam vlítli bez mandátu Rady bezpečnosti OSN a tak ho odsoudili a hned na to jim spadly 2 malajzijská letadla. Jedno nad Tichým oceánem. 3 letadla. Už to byly 3? Ano, nebyly to 2, ale 3 letadla. To jedno nemělo publicitu prakticky žádnou. Aha, tak to právě já vím o tom, co se ztratilo nad tím Pacifikem a potom to, co údajně se střelili Rusové, ale nepozvali je ani do Amsterdamu na vyšetřovací komisi. No, ono to má svoje konsekvence, protože já jsem samozřejmě viděl, od začátku jsem to sledoval a viděl jsem i ty takzvané zbytky rakety, které tam prezentovali na tom soudu, údajně tedy rakety Buk. Ano. A já jsem shodou okolností vystudoval raketovou techniku a znám značení raket z bývalého Sovětského svazu. Jednotlivých dílů. A z toho důvodu vím, že poslední raketa
z této řady a z tohohle roku, co tam bylo prezentováno, to znamená ta raketa podle toho datumu, protože já poznám podle toho čísla, poznám, kdy ten díl byl vyrobený. Ano. Takže z toho bylo zřejmé, že v té době Ruská federace tyhle rakety, poslední kusy, vyřadila 11 let předtím. Staré, a to je zajímavé, že ty rakety pořád ještě používají, oni používají i Kuby, používají i S-300 z těch prvních sérií Ukrajinci. Ukazuje na nesmírnou kvalitu těch sovětských výrobků, které překračují dneska už prakticky 3x až 4x předpokládanou životnost a pořád fungují. Ano, no ne, to je bylo jenom k tomu, které je bezpečnosti, protože tady se opravdu lidi obávají, včetně mě, že budeme zataženi do té války, no a já bych se na závěr svého života nechtěl dožít, aby mi tady na hlavu padaly rachejtle. To se může stát celkem snadno. Jak ta situace... A může to být rychleji, než si myslíme. Je ta situace opravdu, pane Štefec, tak vážná, nebo se, nebo je nějaká naděje, že se konečně začne jednat? Protože dneska, my jsme byli jednou nazvaní, to je zajímavé, my jsme byli nazvaní, že jsme míroví štváči. Když my tvrdíme, že by se nemělo válčit a že by se mělo jednat, že by se mělo udělat příměří a jednat, a mně je jedno, jak ty jednání dopadnou, ale o to, aby tam nebyl ten mlejnek na maso, do kterého můžou přijít i čeští vojáci a čeští občani jako mobilizovaní. No, to je přesně ten problém, o kterém už jsem mluvil. Charta OSN a Severoatlantická smlouva v jediném závazném článku číslo 1, protože článek 5 není závazný. V žádném případě. Oni na něj všichni politici čeští v současné době přísahají a říkají, že máme závazky vůči spojencům. Nemáme závazky vůči spojencům. Nemáme. Protože my v případě, že bude někdo napaden, samozřejmě máme si připravovat vlastní armádu, což neděláme. Protože zákon ukládá armádě České republiky, aby se připravovala na obranu České republiky a ona to nedělá. Mohli bychom říct, že ten zákon, tady ta úprava toho branného zákona o armádě České republiky, který hlavně řeší teda náležitosti branců, odvedenců, mobilizovaných vojáků v nasazení bojovým a tak dále, což tam předtím nebylo, tak že to je nějakým krokem v tomhle smyslu správným směrem. Ale on je to krok správným směrem ve špatné době, protože to je doprovázeno spoustou dalších věcí, které umožňují zneužití toho zákona. A já právě nemám jistotu, že tato vláda je ta, která ten zákon případně nebude ochotná zneužít. Já taky ne. To... Občan tedy. Samozřejmě, to je celkem jasné. Víte, vy jste hovořili ještě o tom, že by to bylo v rozporu s Radou bezpečnosti a tak dále, ale podívejte se, Sikorský už několikrát tvrdil, že Poláci mají historické právo na Halič, na to území, které kdysi měli a které v podstatě přišli. Takže přitom oni tvrdí, že to přišli při napadení Polska Sovětským svazem, ale pokud já mám informace, tak oni tehdy šli na Kurzonovu hranici, dál nešli, než která byla stanovena po první válce. Tak jak to teda ty Poláci myslí? Oni tam chtějí dávat dobrovolníky z řad normální armády, i když Polsko má jednu, když nepočítám Turecko, tak má největší armádu v Evropě, že jo? No, hned po Ukrajině. Teda samozřejmě pominu ruskou armádu. Ano, současné. Ano. Ale tam je jeden základní problém. Samozřejmě, když tam Polsko obsadí západní Ukrajinu, nebude to agrese, ani anexe území, bude to obrana demokracie a západních hodnot. Oni můžou tvrdit, že to je historické jejich území, stejně tak může Rusko tvrdit, že historické jejich území je ta východní část Ukrajiny, až po Kyjev, protože existovala Kyjevská Rus a Kyjevská Rus byla jedním z těch center, odkud se vlastně vytvořilo postupně to ruské impérium.
Ono tady tohle to odvolávání se na ty historické věci, ono se to dneska moc nenosí. Ale přitom, když se podíváte, tak vlastně na obrysu tady těch historických skutečností stále vznikají rozbroje. Ano. Stále vznikají konkrétní pakty a nakonec se to vždycky nějak tady k těm historicky daným věcem vrátí. My vlastně třeba, když to vemu z hlediska České republiky, kdo kdy zrušil zlatou bulu sicilskou, nebo kdo kdy zrušil kompaktáty a tak dále. Čili Česká republika historicky měla svoje území, která sahala od někud někam a nebyla úplně malá. Historické království, teda královské země, protože existuje pojem země koruny české a ty hranice byly trošičku jiný než dneska, že jo? Ty země koruny české. Tam druhýho. Bylo hluboce na to území současného Německa východního a podobně. Ale tady jde především o to, že tady vznášet dneska, samozřejmě Turecko vznáší nároky na řecké ostrovy a chystá se do toho Řecka vletět při vhodné příležitosti. Polsko vznáší nárok na Halič. Už jenom z toho důvodu, že by jim to tam rádi dali vyžrat za druhou světovou válku, kde tam vybili víc než 100 000 Poláků, Ukrajinců. Ano, ano. A to takovým způsobem, že kdo viděl film Halič, tuším se to jmenuje, tak tomu, a to byl jenom velice měkký, velice čajový odvar toho, co se tam skutečně dělo. Já se viděl nějaký... Samozřejmě je to tady i ta otázka historických území ruského impéria, kdy ta Ukrajina v podstatě je umělý konstrukt, ať chcete nebo nechcete. Samozřejmě tam je jeden obrovský zásadní problém a to je fakt, že tohle odnáší lidé. Prostě umírají lidi. No. A tady jsou idioti, kteří jsou ochotní mít radost z každého zdechlého Rusáka. Jo? Ale že tam zdechá taky spousta Ukrajinců. A nejen spousta Ukrajinců, ale umírají tam i lidi ze spousty zemí, včetně České republiky. Ale žádná země v současné době prakticky neuveřejňuje velikost ztrát, aby nemotivovala svoje armády, jak říkají. Poláci to řekli otevřeně. My nebudeme zveřejňovat ztráty, protože by to demotivovalo lidi a k pomoci Ukrajině a demotivovalo by to i vlastně vojáky. Ale jestliže jsou správné ty informace z toho článku, který uveřejnili Turci, a jak říkám, odvolávají se na informace z Mossadu, tak ty počty těch zahraničních žoldáků, kteří tam padli, se blíží 10 000 už. Ano. Jo, a to jsou žoldáci. Samozřejmě jsou to žoldáci z různých zemí, včetně zemí NATO a České republiky. Já vím minimálně o dvou lidech, kteří tam zemřeli, ale údajně jich je už víc než 10. A vím, že se tady zhání, protože ty kluci, co se vrátili odtamtať a jsou třeba na vozejku, utrpěli těžká zranění, tak tady armáda po nich neštěkne. Armáda jim nepomůže a oni nebyli pojištěni zpravidla na tohle. Že na to vás nikdo nepojistí, když jdete soukromně do války jako žoldák. A ukrajinská armáda si nejsem jist, že jim něco hradí. No, je to strašlivý. Je to strašlivý a nemám ty války rád, ale ze poslední otázka před přestávkou. Pane Štefec, má vůbec naději Ukrajina vyhrát tu válku a ne, za pomoci... Absolutně nemá. Za jakýkoliv pomoci Západu, ten Západ tam tu situaci, samozřejmě, on tam se cpou zbraně horem dolem. Ale co je největší problém, tím, jak se tam cpou, teď se tam má poslat víc než asi 150 tanků. Podotýkám asi 8 různých modelů a typů. Každý ten model má jinou logistiku, liší se municí, liší se požadavky na palivo, liší se požadavky na servis, na náhradní díly. Ty tanky, to je pouhá kouřová clona. To nemá vůbec nic společného s tím, že ta Ukrajina, vlastně s nějakou pomocí Ukrajině. Může to mít dva důvody. Jo? Že buď Ukrajina připraví jednu poslední obrovskou zoufalou ofenzivu, kde tyhle ty
stroje nasadí jako jednorázovky a ví se, že budou zničený, a až ta ofenzíva vlastně zhoří, protože ona zhoří logicky, tak Ukrajina požádá o pomoc Polsko, nemůže si dovolit požádat NATO, ale požádá o pomoc Polsko a to vstoupí na její západní území spolu s ostatními státy toho Kyjevského paktu. A nebo je to jenom otázka získání času k tomu, aby se vytvořilo zdání, že pomalou pomocí Západu se Ukrajina dostala do zoufalé situace a nyní nezbývá nic jiného, než jednat s Ruskem. Jedna věc je naprosto tutová. Ukrajina se rozdělí. Ta území, o kterých tvrdí, že jsou její, ty Rusko je. Co Rusko schvátí, už obvykle nenavrátí. Takže z mého pohledu tam ty území může považovat za ztracená. Já se domnívám, že Rusko dojde až na ty hranice toho Moldavska. Konec konců, u toho tam existuje ten pás, to Podněstří, že jo, jak se tomu říká. Ano, ano. Takže tam vlastně jsou pro ruský síly de facto. Takže oni vstoupí až do téhle oblasti, protože pokud by Rumuni, respektive Moldavané s podporou rumunské armády napadli Podněstří, tak Rusko okamžitě zamíří směrem do téhle oblasti. Ale nepůjde podle pobřeží, půjde z vrchu. To znamená, oni to obejdou kolem Dněpru a vlastně obsadí, překročí ten Dněpr a obsadí to až vlastně na hranici té oděské oblasti. Ano. Pane Štefec, máme 20. hodinu, dáme si 4 hodinku přestávky, moc krát děkuju. Ve 4:09, zůstaňte prosím připojený, ve 4:09 budeme pokračovat, protože mám ještě nějakou otázku, abyste nám vysvětlil. No a potom, až si to vysvětlíme, tak budete mít možnost, vážení posluchači, psát SMSky, to máte už teď konec konců, ale potom i volat na 731 720 756. Takže, pane Štefec, děkujeme za první hodinku velice výborného povídání a budu se těšit na slyšenou ve 8:45, ano? Dobře, naslyšenou. Naslyšenou. Je po přestávce a já volám pana Jaroslava Štefce, slyšíme se? Tady Orel, jak mě slyšíte? Já vás slyším dobře a jasně, jak říkali americké letci Roger. Než se dostaneme k našim posluchačům, mám tady jednu otázku na vás, pane Štefce. Já jsem se dočetl dneska na Novinkách, že bývalý premiér Izraele prohlásil, že se snažil už v loni v březnu vyjednat v podstatě setkání a jednání o příměří mezi Ukrajinou a Ruskem. Přistoupili na to oba prezidenti, ale v podstatě to zhatil, tam píší, zhatil to Západ v čele se Spojenými státy, protože prý je potřeba Rusko oslabit. Co na to říkáte? No, že to je pravda, já to vím o těch jednáních, vím o té iniciativě a vím samozřejmě také o dlouhodobém názoru Izraele na tento konflikt, a vím také o tom, že Izrael několikrát upozorňoval i Českou republiku různými kanály na to, že by bylo optimální, kdyby byla více neutrální v tomto konfliktu a spíše se chovala humanitárně, což činíme tím, že přijímáme neskutečné spousty uprchlíků, a spíše než jako zbrojní základna pro ukrajinskou armádu, což v současné době probíhá ukrajinizací českého obranného průmyslu. Ano, já jsem se taky dočetl, že tady by se měly budovat nebo obnovovat nějaké opravárenské vojenské zařízení, fabriky, které by v podstatě, kdyby tam pracovali Ukrajinci. Oni už tam pracují. Už tam pracují. Všichni tam pracují desítky. Co říkáte na to, že podle, jsem se taky dočetl, že na počet obyvatel máme nejvíc válečných uprchlíků z Ukrajiny v celé Evropě, vzhledem k počtu obyvatel? No, nedokážu to potvrdit, ale je to velmi pravděpodobné. To jsem se taky dočetl. A poslední otázka, než se dáme na otázky posluchačů, a je to zásadní otázka. Pane Štefec, prosím vás,
je vůbec nějaká naděje, že by se ten mlejnek na maso, který tam probíhá, tak že by se konečně mohl nějak vyřešit, anebo to bude pokračovat do té doby, než to i za pomocí Západu ta Ukrajina bude muset vzdát? No, tam totiž dojde k jedné zásadní věci. Podle mého názoru se ukrajinský režim do půl roku zhroutí. Z mnoha různých důvodů. A to zhroucení bude znamenat zároveň i nutnost, aby Spojené státy s Ruskem, Čínou a dalšími zainteresovanými zeměmi začaly jednat o budoucnosti toho, co z té Ukrajiny zbude. Ano, já jsem taky už četl takové plány. V současné době je základní úloha zničit, co nejvíce zničit území těch nových ruských republik, které Rusové anektovali, co nejvíce to území zničit a vybít a dostat to tam tak co nejvíce lidí, aby de facto tam chyběly pracovní síly, aby tam Rusko muselo investovat obrovské prostředky do toho rozvoje a aby ho to ekonomicky oslabilo. Jenže jak se zdá, opak bude pravdou, protože tam budou investovat jiné státy, i mimo ruské, a to, co se tam bude dít, se tomu nám jako Západu nebude moc líbit. A poslední dotaz. Teď jsem se dočetl, že v Rize hoří největší fabrika na drony, jak válečné, tak další, které se dodávají, ty bezpilotní letouny se dodávají i ukrajinské armádě. A už jsem tam četl, že z toho že obvinují, že to byla sabotáž, i když tam v tom materiálu, který tam citovali z těch deníků v Rize, tak tam nebylo nic takového řečeno, na příčiny toho požáru se tam nehovoří, s tím, že tam ten ředitel, nějaký Janis, a já nevím, jak se jmenuje, ty americké firmy, je to americká firma tam, takže říkal, že ten požár má nedozírné následky. Myslíte si, že to opravdu byl nějaký akt sabotáže, aby se nedodávaly ty drony? Tak je zajímavé, že na tu Ukrajinu proudí drony ze všech možných stran, včetně České republiky. Jinak tam ta válka na Ukrajině posunula válku jakoby ve vzduchu, to znamená použití dronů, posunula podle mého názoru o 30 let. Ne v tom smyslu, že by se tam používaly speciální drony a tak dále, ale ono to ukázalo to směr vývoje, vlastně používání těch bezpilotních prostředků. Oni to nejsou bezpilotní prostředky, oni většina z nich je pilotovaná ze země. Jo, takže to jsou vlastně dálkově ovládané prostředky, ať už se jedná o klasické výzvědné prostředky nebo o prostředky bojové, které nesou bezprostředně buď nějakou bojovou hlavici a fungují jako ty takzvané kamikaze drony, protože viděl jsem na čínských DJI namontované hlavice vlastně z RPGček takzvaných, jo, RPG 7, to znamená kumulativní hlavice, které se dají použít jako kamikaze dron proti lehce obrněné technice. A samozřejmě používají se tam i přímo kamikaze drony, které vlastně křižují a v okamžiku, kdy dostanou nebo zjistí konkrétní cíl, tak na něj zaútočí, nebo dostanou povel na ten cíl zaútočit, tak zaútočí. A tam jsou známé ty lancety, které používá Rusko na ničení amerických houfnic 155 mm velmi úspěšně, protože Američani tam mají konstrukční chybu velmi, velmi zajímavou. Oni mají válce těch brzdovratných zařízení, které zajišťují ten záklus hlavně z duralu vysokopevnostního. A ten dural nevydrží ten náraz, vlastně tu explozi té hlavice, ta ocel by to mohla vydržet, ale ten dural to nevydrží a tam je olej v tom a ten olej velmi snadno chytí a ta poškození, která tím vznikají, jsou velmi
zásadní, takže oni už přišli o obrovskou spoustu těch amerických houfnic právě tím, že oni už vědí, kde je mají zasáhnout. A ten Lancet vlastně je naváděný na ten cíl. Tak jdeme, od těch otázek bylo ještě víc, ale máme tady posluchače, takže začnu se SMS-kami. Dobrý den, ze strany Západu se mluví o velké ruské zimní ofenzivě, ale otázka je, proč by to dělali? Rusové se snaží minimalizovat vlastní ztráty a postupují pomalu, ale jistě. Velká ofenzíva znamená velké ztráty. Nemyslím si, že nějaká ofenzíva bude, ptá se, říká posluchač Jiří. Co vy na to, pane Štefec, jako odborník? No, je to jeden z možných pohledů na věc, ale z hlediska skutečně strategického může dojít k ofenzivě, k obchvatným manévrům, které skutečně obejdou ty ukrajinské pozice, které oni dlouhá léta opevňovali. Oni je vlastně vybudovali už od někdy od roku 2014, tak ten obchvat může tyto opevněné prostory obejít, může úplně odříznout a vlastně Rusko se tím dostane do pozice, sice vstoupí na území Ukrajiny i mimo těchto republik, které prohlásilo za své vlastnictví, ale v podstatě odřízne ta vojska, která na těchto územích působí a snaží se ty hranice bránit. Mm. A úplně odřízne od zásobování. Ano. A já si myslím, že v momentě, kdy tam oni zjistí, že vlastně na ně nedosáhne v úvozovkách ta ruka těch drastických zákonů ukrajinské vlády, takže že to položí. Tak máme tady další dotaz. Vážení pánové, prosím, co říkáte jaderné ruské ponorce Sebelogorod dokáže vytvořit 500 metrů vysokou vlnu jaderným výbuchem a pak je konec. Pane z hry, děkuji za odpověď. Luďa z Vysočiny. No tak tady se zřejmě hovoří o těch jaderných torpédech, na jaderný pohon, o kterých se hovoří. No vypadá to, že vlastně ta první ponorka, tam nikdo neví pořádně, v jakém stavu to je. Ale vzhledem k tomu, že tato ponorka vyplula na moře a ví se o tom, že v její výzbroji je 6 těchto torpéd, ono se hovoří o tom, že ta torpéda mají hlavice až vlastně 50 megatun. Je to otázka, podle mého názoru ty hlavice jsou 2 až 3 megatunové, 2 až 5 megatunové, ale 50 megatunová hlavice, to je něco šíleného. To bylo vlastně vyzkoušené jenom jednou, to byla ta car bomba. Ano, vím. A tam vlastně ta koule jaderná při tom výbuchu lízla jenom ten povrch země, ale okamžitě vytavila v Čedíči 80-metrovou díru, jo, tak to bylo naprosto šílený. A já si dovedu celkem představit, že něco podobného skutečně může vzniknout, když se to vhodně odpálí. Takže ta vlna tsunami může být velmi vysoká. A hlavně při této explozi ta voda je vysoce radioaktivně zamořená. Takže pokud by to šplouchlo na ten břeh do velké hloubky, tak tam dojde k velkému radiačnímu zamoření a prakticky se to bude rovnat útoku jadernou zbraní klasickou. Čili ano, existují, tato zbraň jednoznačně existuje, ta torpéda jsou schopná sama o sobě díky jadernému reaktoru, který mají malému jadernému reaktoru, kterým disponují, jsou schopná v podstatě prakticky dosáhnout vzdáleností řádově tisících kilometrů, obeplout prakticky zeměkouli a zasáhnout na kterémkoliv místě na světě nebo někde očekávat, ležet na nějaké hlubině a čekat na povel, aby se zvedla a zautočila. Ale pravděpodobně těch 6 na palubě té ponorky je, jich je, že takhle si nemyslím, Rusové neblafují obvykle. Takže ano, tato torpéda existují. Otázka je, jaké mají skutečně nálože. Odhaduje se to opravdu od těch 2 až 5 megatun. Mluví se i o 50, ale to už může být skutečně takové to zamlžování reality. Ale když vezmu v potaz fungování jaderných zbraní
a způsob, jakým vytvářejí vlastně ty škody a podobně, tak ono by nemuselo být ani těch 50 megatů. No, jsou to strašlivý zbraně. Já si jenom vzpomínám na slova Vladimíra Putina, který říkal po začátku té invaze, že Ruská federace, pokud bude napadena, tak použije k obraně veškeré zbrojní systémy, které má, a upozornil, že jaderná válka nemá vítěze, ale jenom poražený. To je pravda. Takhle, ono, pokud se použijí taktické jaderné zbraně v rámci Evropy, s čímž se víceméně počítá, a bylo by to pro některé státy, by to bylo výhodné z různých důvodů, tak to ještě jde z celosvětového hlediska. Ale v momentě, jakmile se otevřou dekly strategických raket, ano, a ponorky najedou na místa odpalu, je hotovo. Je hotovo. Není co řešit. Jdeme dál. Dobrý den, pane Štefec. Mohl byste nám říci něco o jaderných zbraních malé ráže a s plastem zboru? S pozdravem, Mirek. Nepochopil jsem ten plast zboru. Asi bor jako nerost. No, bor se používá klasicky jako v rámci té konstrukce jaderných zbraní. Takhle, plášť, ne plastem, pláštěm. Tam to bude asi plášť, protože oni tady nejsou tečky a čárky, víte? Takže plášť asi zboru, no tak jako plášť zboru. To je víceméně záležitost od zesílení vlastně toho jaderného výbuchu, protože on odráží neutrony, které rozjíždějí jadernou reakci, takže ono, ať je tam ten telur, nebo ať je tam ten bor, jsou to víceméně zesilovače toho jaderného výbuchu. Jo, protože podstatné je udržet tu štěpnou reakci co nejdéle pohromadě. V momentě, to znamená aspoň pár miliontin sekundy, než se to všechno vypaří a začne to vytvářet tu ohnivou kouli, kde už jaderná reakce neprobíhá. Takže tady jde spíš o tuto záležitost. No, nevím, to z mého pohledu, jako tam není nějaký zásadní problém z hlediska nějakého mimořádného působení. Jo, to je podobné, jako když řeknete neutronová puma. Neutronová puma je klasická termojaderná puma. Říká se, že má zeslabené vlastně záření, ale je to dané jenom, ono, ten jaderný výbuch tam je a veškeré zničující faktory počínaje zářením gamma, radioaktivním zamořením a tak dále, jsou tam také, ale jsou jenom o něco menší, protože ta roznětka té termojaderné reakce je o něco menší. Já když to řeknu velmi laicky, ono to je složitější samozřejmě fyzikálně, ale zhruba takhle řečeno, ten bor, ten jako tam skutečně funguje víceméně podle mě jako zesilovač jaderné exploze. A to jenom u jaderných zbraní. Jiná věc jsou termojaderné zbraně. To je to, co jsem říkal právě o té půmě, o té případné vlastně neutronové půmě takzvané. Jdeme dál, tady je taková jakoby trošičku veselější otázka. Dobrý večer, mám dotaz. Já jsem skládal vojenskou přísahu na obranu naší vlasti jako základák. Bude pro mě samopál, abych případně mohl plnit povinnosti? Nemám zbrojní průkaz, ale jsem majitel vzduchovky. Mirek Vaněk se ptá a říká, popřeje nám hezký večer. Nebude. Nejsou samopaly. Všechno se to vyvezlo. Takže my jsme odzbrojeni. Pár jich něco je ve skladech, ale rozhodně to nepostačuje na nějakou mobilizaci reálnou a podobně. Stejně tak výstrojní součástky, vybavení vojáků. Já už jsem o tom mluvil. Prostě nejsou prostory pro výcvik, nejsou instruktoři. Existují, sice se tady vytváří a budou se vytvářet nějaké odvodové komise a s lékařským, jak ve Švejkovi v podstatě. Schopen, uptretn, hotovo. No. Ale je to,
jak to bylo, Čechische Simulanten Bande. Ano, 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 ano. Když si stajne Čechische Simulanten Bande. Ale jako ne, není, nejsme dostatečně vybavení, všechno se to prodalo, co šlo, víc třeba Vrbětice. Ano, ano, ano. To byly samopaly, které se vyvážely, to bylo určené pro vývoz. A vlastně armáda České republiky fungovala asi takhle. Hele, potřebujeme zhruba 100 000 raket pro raketomety vyvízt, prodejte nám je. Armáda řekla, tak jo, kolik za to dáte? No, dali bychom 100 korun za kus. No tak jo. A vyvezlo se to zhruba za 15 dolarů za kus. No. Takže takhle prodávala česká armáda přebytky. A nemyslím, že by se to změnilo. Máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady je u telefonu Jura z Prahy. Přeju hezký večer. Zdravím pana hosta, který mě velice zaujal, protože jsem ho slyšel v rozhovoru s panem Hájkem na Protiproudu a tam se právě vyjadřoval k tomu zajímavému výsledku. Tak já teda si dovolíte, abych z jiného toho mu položil otázku, než je válka. Tam se právě vyjadřoval k tomu poměru, s jakým vyhrál Petr Pavel a... Já vím, vy jste volal, já to zkrátím, mají vás tady hodně. Chcete slyšet od pana Števce teorii chaosu? No, něco chce teorii chaosu. Dobře. Protože mě hlavně zajímá teda to, jestli jsou nějaký... Výsledek voleb. Ano, výsledek voleb. Nadstavbový informace oproti tomu, co vlastně tehdy v těch polovině 80. let vyšla ta od Ilji Prigožina, ta teorie nelineárních systémů, který to a co vím, že mu to prostě financoval jakoby George Soros a jestli prostě jsou nějaký, od té doby vyšly nějaký nový informace, protože já jsem se tomu odškoliv v podstatě nevěnoval takže by mě zajímalo, jestli prostě něco víc, co by třeba oni mohli využívat právě tady na modelování těch výsledků prezidentských voleb, nebo jak jsem původně podezíral, že se tady snaží vlastně z toho 3. září, jak byla ta manifestace, že se snaží vyvolat nějaký rozruch. Já vás musím znova upozornit, musíme končit, aby byl čas na další otázky, jich tady hodně. Já právě jenom, aby byly nějaký konkrétnější právě věci, na který jsem se chtěl zeptat. Já vám děkuji, přeji to a budu poslouchat v rádiu. Díky. Tak, pane Štefec? No, já k tomu řeknu jednou, já vím, o co se jedná. Tam se jednalo o ty výsledky, velmi podobné výsledky voleb ve Francii, v České republice a no... Na Slovensku. Na Slovensku, ano. A víte, tam je jedna zásadní věc. Existují skutečně velmi, velice komplikované modely sociální. Existuje pojem sociální inženýrství. A to sociální inženýrství opravdu existuje, funguje. Je to postavené na znalosti chování davů, na znalosti chování určitých skupin obyvatelstva a na znalosti způsobu, jak formovat myšlení těchto skupin obyvatelstva. Tady je zásadní problém v tom, že například od minulé volby prezidenta, což je 5 let, se zásadně změnila vlastně to prostředí volební, ve kterém vlastně ty volby probíhaly. Spousta lidí, kteří si pamatují, jak to fungovalo před rokem 98, 89, kteří si pamatují na 90. léta, kteří si pamatují, že vlastně jsme měli takovou tu šanci a pocit, že opravdu se ta demokracie nějakým způsobem startuje, že budeme se možná mít nějakým způsobem přece jen lépe. A pamatují si v mnoha ohledech pozitiva toho systému před tím rokem 89, která jednoznačně existovala, protože rozhodně v té době nebylo 900 000 exekucí. Tak existují modely, které vlastně říkají, co je třeba dělat. Je to otázka peněz. Vy jste schopni nastavit konkrétní společnost v určité, jakmile ovládnete média a ovládnete do značné míry školství, tak jste schopni nastavovat tu společnost na určitý způsob myšlení, vytvoříte ji určitého nepřítele
ať už je to Babiš, nebo ať už je to Lepenová, nebo Fico, nebo kdokoliv. A ta společnost, pokud budete mediálně vytvářet tento obraz dlouhodobě, bude určitým způsobem její část určitým způsobem reagovat. Tyto modely vytvářejí Američani, vytvářejí je Britové, velice jsou v tom, Britové jsou v tom velice úspěšní tady v této oblasti. A tyto modely se skutečně používají pro ovlivňování, pro modelování, nebo ne pro modelování. Používají se výstupy z těchto modelů pro dlouhodobé ovlivňování společnosti v cílových zemích. A pokud chcete dosáhnout konkrétní výsledek, tak to samozřejmě musíte dlouhodobě připravovat, dlouhodobě financovat a udržovat ten tah neustále a tlak neustále až do okamžiku, než ty volby proběhnou. K tomu došlo ve Francii, došlo k tomu na Slovensku, došlo k tomu v České republice, kde, jak jsem říkal, se během 5 let radikálně změnil elektorát, přišli lidé, kteří jsou nastaveni úplně jinak, žijí ve svých sociálních bublinách a informačních a vlastně jejich myšlení a zaměření formovala jak škola, střední, tak vysoká zejména, tak to formuje i média, která oni sledují a samozřejmě i jejich spolu bydlící v uvozovkách v těch bublinách, kteří je utvrzují v tom, že ten jejich názor je správný a že jakýkoliv úkrok stranou je špatný. A tímhle způsobem vytvoříte prostředí, ve kterém můžete dosáhnout téměř vše, co chcete. A proto, pokud se vám podaří ve 3 zemích s podobným prostředím, což to podobné prostředí dává především lidi, kteří žijí svoje normální životy, nestarají se o politiku určitým způsobem, protože ta politika se jim předkládá jako něco neúplně jako hezkého, tak tito lidé vlastně vytvoří volební skupinu, elektorát, který je ochoten zvolit toho, koho jim předhodíte. Ať už je to prezident Macron, ať už je to Čaputová, nebo ať je to v našem případě Petr Pavel, komunistický kádr, který prošel prověrkou rozvědky generálního štábu sovětské armády a já tvrdím, že jeho pozice prezidenta je obrovským úspěchem KSČM a právě této bývalé sovětské rozvědky. Hmm. Tak to je. Ano, ano. Takže je to otázka statistiky. Tak jdeme na další otázku. Teď jsem měl telefon, takže teď mám SMSku. Dobrý večer, pane Štefec. Prosím, jak moc hrozí, že nás ti darebáci zatáhnou do války? Na Slovensku už prý mobilizují a podle paní Bobošíkové se zákon bude vztahovat na muže i ženy 18 až 60 let. Mám 3 děti a strach z budoucnosti a likvidace Slovanů. Děkuji a s pozdravem Blanka T. z Brna. No, já to řeknu asi takhle. Ano, ta šance, že nás zatáhnou do války, je vysoká. Česká republika je příliš malá na to, aby vstupovala do válek sama, nebo aby se dokázala v případě, že je vyvinut dostatečně velký tlak na její politické vedení, aby se té válce vyhla. Byli jsme zataženi do spousty válek. Počínaje 30letou přes, já nevím, 7letou válku. Husitské války jsme vyvolali sami. Jo, tam jsme opravdu válčili, tam jsme se ukázali, jako, že Slované nejsou jenom tak úplné nějaké ty holubičky. Ale první světová válka, tam jsme byli zataženi, byli jsme součástí Rakousko-Uherska. Druhá světová válka, tam jsme byli taky zataženi. V podstatě o nás bez nás, že jo, to bylo jednoznačné. Tam jsme byli jednoznačně zataženi na stranu Německa a jenom díky našim zahraničním armádám, jak vlastně v Anglii, tak v Sovětském svazu, jsme stáli na straně vítězů. To si málo uvědomuje, jo. Tam je třeba zajímavá věc, Poláci nestáli na straně vítězů. Oni byli poraženi Německem a byli osvobozeni. A jejich vojáci sloužili sice jak v sovětské armádě, tak v armádě britský, ale nevytvořili vlastní armády zahraniční. Je teda fakt, že na rozdíl od Čechů neplatili všechno do poslední kaníčky díky tomu. Protože vzhledem k tomu, že sloužili
v zahraniční armádě, jako vojáci této zahraniční armády, tak je zahraniční armáda vybavovala. Ale jako Česká republika, Český stát, si vybavení pro svoje vojáky v Británii kupoval na základě lend and lease, to znamená to nákupu na ten leasing. A spláceli jsme to hezky dlouho, někdy až do těch tuším 90. let. Takže je dost pravděpodobné, že budeme zataženi do války, téměř nic s tím nemůžeme udělat. Pokud bude rozhodnuto, že Česká republika se stane stranou válečného konfliktu, tak se jim stane. Kdyby čert na koze jezdil. Asi takhle. A ta pravděpodobnost roste. S trváním války na Ukrajině roste pravděpodobnost. Je tam šance, že Rusko, Ukrajina na to nemá. Ale Rusko může provést skutečně zásadní, razantní akci, která tu válku radikálně obrátí. A v ten moment, kdy se začne jednat, tak je velká pravděpodobnost, že k té válce nedojde. Alespoň ne v těch příštích 2 desetiletích. Máme tady další telefonát. Dobrý večer, teď už můžeme hovořit. Dobrý večer, Jana z Děčína. Já zaprvé chci vám, pane Kapele, moc poděkovat a vyjádřit vám velikou podporu. Budeme vás podporovat i finančně a přispějeme i na případnou pokutu nespravedlivou od soudu. A chtěla bych říct jenom jednu větu. Císař pán je vůl a tu válku nevyhrajem, aby to ladilo s tím dnešním krásným švejkem. Mějte se krásně, jsme na vás pyšní a jste součástí naší rodiny. Ať jste zdravý a pozdravujeme pana Števce. Děkuju, nashledanou. Děkuju za podporu. Také děkuju, nashledanou. Děkuju, nashledanou. Tak bylo to moc milé, pane Števce, že jo? Bylo to milé, skutečně. Tak podíváme se na další SMS-ku. Dobrý večer. Potvrzuji, že jsem ty informace z Mosadu o ztrátách na Ukrajině také četl a ty zážitky toho našeho ostřelovače také poslouchal. Dnes jsem odkaz na to sdílel v diskuzi Seznamu a zablokovali mi účet. Tak se v České republice bojuje s realitou a seriózními informacemi a místo toho šíří propaganda, na kterou by mohl být pyšný i Joška Goebbels. Budou ji do nás hustit až do pádu Ukrajiny nebo déle? Ptá se Jirka z Pardubic. Rozhodně déle. Stali jsme se součástí západního světa, který bohužel postavil svoji současnou existenci na sociálním inženýrství, vytvářením konstruktů umělých. A bude to trvat tak dlouho, než se celý systém zhroutí, dojde bohužel k velmi chaotickému vývoji, podobně jako byl pád říše římské a velmi pravděpodobně Evropa skončí rozdělená na 3 obrovské oblasti, z nichž jedna bude islámská, islamizovaná, bude tam panovat islámské právo a pořádek. A druhá část bude dlouhá léta existovat ve velkém chaosu a třetí část bude ovládána Ruskem a bude existovat jako jakási ruská federace, kde bude panovat podobný pořádek jako v té muslimské oblasti, ale budou to oblasti, kde se bude dát žít na rozdíl od té velké oblasti, kde bude panovat chaos. A já mám obavy, že Česká republika spadá do té oblasti, kde ten chaos bude panovat. Já se taky obávám právě. Tak, vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Hačundová u telefonu. Já bych se, prosím vás, pana Števce, chtěla zeptat na jednu věc. Nedávno jsem slyšel jeden pořad, kde říkal, že viděl kopii kancléřského paktu. Jestli by byl tak hodný a mohl by nám říct, co v tom paktu je, případně co hrozí Německu, že jsou s Američanů, že jim tak poklonkují a že se jich tak bojí. Děkuji za odpověď a budu poslouchat. Naschledanou. Naschledanou, díky. To je velmi jednoduché v tom kancelářském aktu, který je asi je půlstránkový. Je půlstránkový, je podepsán tehdejším, a já si nespomenu to jméno,
prvním kancléřem Adenauer, Konrad Adenauer. Konrad Adenauer, Konradem Adenauerem na jedné straně a na druhé straně nikoliv americkým prezidentem, ale tehdejší, to nebyl, Patton to nebyl, no on velel vlastně, velel té okupační americké armádě, já si teď to jméno nejsem schopen vybavit. Takže to ti to dva Bradley. To podepsali. Nebyl to Bradley? Tam se vlastně, oni se zavazují, tam to je zajímavé, tam je několik ustanovení. To jedno z nich je to, že Spojené státy až do roku 2099 schvalují každého kancléře, musí schválit každého kancléře, který se v Německu bude volit v úvozovkách. To znamená, každý kancléř německý podléhá schválení americké strany. To bylo jedno ustanovení. Druhé ustanovení bylo, že vlastně schválení podléhají i členové vlády, to znamená americká ambasáda víceméně v Německu schvaluje i členy vlády, což funguje i u nás mimochodem. A nemáme podepsaný, aspoň doufám, žádný vázací akt. A je tam závěrečné ustanovení, které mě skutečně zaujalo, že obě strany v případě, že tento akt vejde ve známost, tak se zavazují, že zapřou jeho existenci. Dostalo se to ke mně ku podivu ze Švýcarska. Ano. To už jsou povinny popřít jeho existenci. Takže... Takže to popírají vehementně, samozřejmě, ano. Takže to bylo to, jdeme dál. Tady píše, já to přečtu česky, je to ze Slovenska. Podle mého názoru velká ruská ofenziva přijde až po získání Artyomovska. Co si o tom myslíte? Ptá se Filip. Není to nezbytně podmínkou. Já už jsem o tom hovořil, pokud by došlo k velkému obchvatnému manévru, tak není získání Artyomovska podmínkou. Jdeme dál. Dobrý večer do studia. Já myslím, že Evropa je v pasti. Zatímco koukáme na východ, já vidím nebezpečí i na západě, ze západu, a to v islamizaci Evropy. Očekávám ještě pár zapálených koránů a někdo jim vydá pokyn, vemte si Evropu. Myslím, že jim je nějaká liberální demokracie u pár teček. Píše posluchač Jirka. Co na to říkáte, pane Štefet? U čeho to? Že jim je? Ne, pardon. Takhle to řeknu. Samozřejmě, jestliže se každoročně do Francie přistěhovává nebo tam přibývá zhruba 400 tisíc muslimů, každý rok. Jestliže Česká republika absolutně neovlivňuje jakýmkoliv způsobem imigraci na své území, ať už z Ukrajiny nebo z jiných zemí v současné době, dokonce zrušila kontroly na hranicích s Německem, aniž by zavedla jiná reciproční opatření. Jestliže Česká republika vlastně jde přesně tím směrem, jakým šla Belgie v době, kdy měla ještě šanci něco s islamizací své vlastní země dělat, tak vlastně ta islamizace je obrovskou hrozbou nejen pro ty západní země, kde probíhá. My máme kliku, že jsme měli 40 let náskok. Tady ta islamizace neprobíhala 40 let. Začala vlastně probíhat až po roce 90, pomaloučku, polehoučku. Ano, ano, ano. Takže my jsme 40 let vlastně v uvozovkách pozadu. Máme zkušenosti z minulého režimu, aspoň někteří, i když ta historická paměť se ztrácí s tím, jak umíráme my starší. A nevěříme, přestáváme věřit na multikulturalismus vzhledem k tomu, co se kolem nás reálně děje a co vidíme vlastně, co se děje, ty útoky ve Francii, v Belgii a podobně. Tak my jsme také skutečně ohroženi, protože nikdo nemá v současné době, ačkoliv ministerstvo tvrdí opak, v reálu nemá představu, kolik lidí tady je, kolik je tady u nás je muslimů. Jsou tady muslimové, kteří jsou zdaní oficiálně, ale je tady spousta muslimů, kteří jsou tady neoficiálně v úvozovkách. A u nás nemají ani moc potuchy o tom, co přesně se káže v našich mešitách. Že my tady máme spoustu mešit a modliteben. Ano, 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 to máme. To není, prosím vás, nějaké rozšiřování nenávisti nebo strašení, to je realita. Takhle to skutečně u nás je. Islám má jednu obrovskou výhodu. Muslimové v případě, že tady dojde k průšvihu nějakému, ať už válka nebo něco podobného,
v západní Evropě, tak budou jediná organizovaná síla, svázaná jednou jednoznačnou a definovanou ideologií, která bude schopná udržet a nastolit pořádek. To je realita. Nevím, jestli se s tím počítá, ale takhle to je. A pokud by došlo skutečně k velkému průšvihu v Evropě, k jaderné válce na značné části jeho území, muslimové by byli ti jediní, kteří by byli schopni to dát dohromady. Já vím, že to je blbý, když to takhle říkám, ale je to realita. A já se tady ještě v této souvislosti, co tam byla ještě ta jedna část té otázky, nebylo to jenom o té islamizaci, ale... Já se tady hned podívám. Tady... Zda je, že bude... Jo, takhle. Ne, to, tak to je jiná otázka. Já to nemůžu, už jsem to vymazal, nevím, pane Štefec, nevím. Jasně. Dobře, takže... Já to řeknu asi takhle, takže ta islamizace reálně hrozí a problém je v tom, že evropské vlády se tomu nestaví nějakým způsobem. Není tady snaha zachovat prostě evropskou civilizaci, není tady snaha zachovat naše reálné historické kulturní hodnoty, které tady jsou, ať už jsou jakékoliv, ale jsou to naše hodnoty. Jo, my jsme vyrostli z křesťanské civilizace, a ta civilizace, ona se nám vzdálila dneska. My říkáme, že máme křesťanské kořeny, ale ty kořeny jsou pěkně zanedbané. Ale vytvořili jsme si určitou civilizaci, ale nevytvořili jsme si jednotící ideologii. Evropanství není ideologie, stejně tak jako není sjednocující. Stejně tak není, jako není genderismus sjednocující ideologie. Nám chybí idea, chybí nám cíle. Kdysi dávno jsme dokázali jako Evropané dobít půlku světa. Jak jsme se tam chovali, to je druhá věc, ale dokázali jsme to. Přepluli jsme oceány. A dneska nevíme, co by jsme. Jo? A nemáme cíl. A to je ten obrovský problém. Máme jenom průšvihy, naše média jsou černá kronika, a nemáme nic pozitivního, k čemu bychom měli směřovat. Jediné, k čemu směřujeme v současné době, naprosto objektivně, je válka a chaos. Ano. A já se jenom ještě kratince, vrátím se k té myšlence toho poradce pro národní bezpečnost. Víte, to je velice důležitá instituce. Pokud by fungovala, může se vytvořit takovýto úřad, ve kterém v jeho čele bude vysoce kvalifikovaný člověk, který bude schvalován sněmovnou v poměru hlasů potřebných přehlasování prezidenta, to znamená dvoutřetinovou většinou sněmovny. A bude ten člověk v té roli nikoliv, až ho odvolá premiér, ale bude tam 5 let, tak jako prezident. A bude mít svůj vlastní úřad a bude moci vytvářet ad hoc skupiny odborníků, protože on předsedá podle toho návrhu zákona Bezpečnostní radě státu. Ale co je Bezpečnostní rada státu? To je banda amatérů, mínění ministři, kteří vůbec nic nevědí o svých rezortech. Vemte si, ministr vnitra, klíčová pozice, učitel, minister pro vědu, nějaká Langšádlová, co já vím, řídila nějaký penzion předtím. Vemte si ministryni obrany. Jo, dobře, zastupitelka tamhle někde na Praze 2, tuším, nebo 11. A ten je tančík Leopard, jo, jak říkají Válkovi. Ano, ano, ano. To jsou, tahle ta parta je Bezpečnostní rada státu. Pro boha živýho. A předsedá tomu Fiala, politolog. Tohle je skutečně parta amatérů. Absolutní. Možná něco málo vědí o politice. Ale vůbec nic nevědí o tom, jak vypadá nebo jak by měla vypadat bezpečnost státu. Ať to pro Krista pána nechají odborníkům. To, kam jsme se dostali, je důsledkem přesně téhle stupidní amatéristické politiky. Pane Štefec, já tady mám, protože se blížíme ke konci, poslední otázku a je velice závažná, tak se na ní zeptám, přečtu SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Ráda bych se zeptala pana Štefce, zda je nějaká šance, že až bude Zelenský potřebovat živou sílu do bojů, že si zmobilizuje ty svoje muže, kteří jsou v České republice.
Domnívám se, že ti by měli být první, kdo by měli jít bránit svoji zem. Děkuji za odpověď i za skvělý pořad, píše Hanka z Prahy 11. Těch ukrajinských mužů je tady ohromné spousta. Mezi námi. Zelenský tento požadavek už vznesl vůči evropským státům. Polsko to zatím odmítlo s tím, že tam jsou humanitární faktory. Hmm. Česká republika, pokud vím, se k tomu nevyjádřila. Ale vyjádřila se k tomu, a teď bych kecal, nevím, jestli Litva nebo Lotyšsko. Myslím Litva, ta je tak hodně teda takhle zaměřená. Hmm. A ta prohlásila, že je ochotná zřídit střediska pro odvod ukrajinských běženců na svém území. A já jsem kdysi dávno napsal příspěvek na Facebook, kde jsem se ptal paní ministrině, co budeme dělat jako stát, ministrině obrany, nikoliv paní Langšádlové třeba. Co budeme jako stát podnikat v případě, že se rozhodne Ukrajina zřídit na našem území výcviková střediska, odvodová a výcviková střediska a začne tady odchytávat lidi a odvádět je. A odvážet na Ukrajinu. Hmm. Samozřejmě nikdo na to neodpověděl, bylo to jenom v rámci Facebooku. Byl jsem za to těžce poplýván. Ale to je realita. My s tím nebudeme schopni vůbec nic udělat. Protože tady v České republice neexistuje síla, která by tomu mohla zabránit. Uvědomte si, že tady u nás je 500 000 Ukrajinců. Přes 500 000. Z toho dejme tomu 200 tisíc jsou chlapy. Česká armáda má nějakých 25 tisíc lidí, z toho zhruba schopných bojovat je 6 až 7 tisíc. Maximálně. Pak je tady pár lidí v aktivních zálohách a policie má nějakých 45 tisíc policistů a chtějí snižovat jejich počet. Ty se naprosto zbláznili na tom vnitru. Říkají, že jsme bezpečná země, proto se sníží počet policistů. My jsme jakž takž bezpeční proto, že máme jakž takž dostatek, i když ten počet je nedostatečný, že máme dost policistů, kteří ještě jakž takž umí řešit problémy. Ale když sníží počty policistů, tak tady radikálně se to změní a dostaneme se přesně do té situace, jako se dostalo Německo nebo Belgie nebo Holandsko, kde nejsou policisté schopni zabránit obrovským akcím islamistů v ulicích, kteří tam skutečně dělají binec, zapalují auta, vybíjejí výlohy, rabují a nikdo se tomu nepostaví. Takže takhle to je v České republice. Ano, může to nastat. Ta situace se k tomu jakoby připravuje. Jak jsem říkal, Ukrajina už ten požadavek vznesla. Naprosto objektivně je to doložitelné. Tohle není fake. A tuším, že Litva, ale kecal bych, si vyjádřila připravenost na tento požadavek Ukrajiny přistoupit. Co se stane, pokud k tomu dojde v České republice a bude to tady zřízeno mimo jurisdikci České republiky, nedovedu si představit. Nedovedu si představit, kdo a jak by tomu byl schopen zabránit. Já taky ne. To jsou nedobré informace, teda správné informace s nedobrými výsledky. Ale je to tím, na závěr, že my jsme vůbec v Evropě tady vůbec nepočítali s tím, že bude nějaká situace k hrozící válkou, když to konkrétně Ukrajina se na tu válku připravovala 8 let. Tam ostřovali Donbas, Luhansk, takže ty byli připraveni na rozdíl od evropských států, které sice měly nějaké materiální vybavení, už ho nemají, ale vůbec logisticky na to nebyli připraveni. Přesně, ona teď, třeba ta Ukrajina, já už to nechci zdržovat, ale konkrétně Ukrajina, ta se dostala díky tomu obrovskému množství těch zbraní, které se tam robou ze západu, do logistické pasti, protože není schopna pro tu techniku zajistit kvalifikované obsluhy, není schopna pro ní zajistit údržbu, munici, náhradní díly, opravárenské kapacity a vlastně všechno, co se tam zničí, se tam nechává prakticky a nikdo to neřeší. A to je neskutečný plýtvání prostředky, kterého jsme svědky a dneska tam odjel údajně ten tank, já nevím, jak oni ho pojmenovali, český tank. Tomáš, že tam odjel, jsem zvědav na jeho životnost.
A jestli se dozvíme, jestli byl zničen. Ano. Radost z toho nemám, samozřejmě. Ale pochopitelně to, co se tady dneska děje v České republice, je totální katastrofa na úrovni Platónovy lodi proslulé, lodi bláznu. Ano. Pane Štefec, moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas, nejenom za sebe, ale i za ohromné množství posluchačů, kteří nás poslouchali. Já vám přeju, ať se vám za prvé tedy hodně zdravíčka, hlavně drží zdraví, a za druhé, ať se vám všechno, co děláte, daří, tak jak si představujete sám. No a zase za nějaký čas, pokud by se něco vyvinulo na té Ukrajině, tak třeba dřív, ale za nějaký čas se zase ozvu a budu otravovat, abyste si s námi taky po vlnách Svobodného rádia popovídala, no? Dobře. Tak jo. Tak jo. Takže jsme domluveni. Jsme domluveni. Přeji hezký večer vám i posluchačům. My vám přejeme hezký večer taky a dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s skvělým panem Jaroslavem Štefcem. A já se od mikrofonu s vámi taky loučím, předám vysílání dalšímu studiu. No a zítra se budu těšit od 20 hodin opět naslyšenou. Ode mne je to všechno, přeju dobrou noc.